Čili, vítám vás u dalšího dílu Shake and Fidget. Dneska vám zase ukážu mý postavy na světě 5, 4 a 2. Ještě jsem dneska nebyl. Zašejkovi nějaký útoky na světě 5, 4 a 2 ne. Ale ukážu vám na světě 2 nějakou novinku. Jak jsem vám ukazoval opět tuhle, nevím, jestli s ní dávám víc nebo méně. To prostě tady tam něco máš prostě. No, třeba bych nějaký elík, já vůbec nemám štěstí na elíky. Jako tohle jo, ale... Budeme se. To uvažujeme, no nevím, ukážu vám tak. To jsem na Redball. Dobré. No. Takže tohle tady bude určitě zase napsané. To možná dá ještě tuhle chobotnici. No možná. Jo, dá se tohle, ale tohle už se nedá, jestli bude začínat. Tak tenhle napřát ten kokpit, říkám moc, dneska budu na oslavu samozřejmě, takže tenhle díl se budu snažit co nejdřív tam dát, no. Tohle by mohl už dát Lorduk nebo Kakao, možná Kudaníka. No, tak to musím nezastostí, znamená nic. Tak jo, dobře. Pamelka. Napíšem tam čus. Dáme si zase útok na ně. Všim moc nebereme. Ale zase se souváme celkem. No tak se koukneme, pozvem si někoho do seku. No z arénu celkem jako můžete říct, že s ním dál z toho zbraní. Jsou to jednička samozřejmě, jo. Si zvýšíme inteligenci, narovnáme štěstí. Jsem sám poštěstí. Budu snad kritik. Tak. Máme, jak říkám, prostě, jo, vlastně. A už máme, můžete vidět, už máme hajzlík. To můžeme hodit tuhle zbraň. 50. To si prodáme. A dáme si tady tenhle úkol. Tady zase dáme tohle. Čaropčíko, zatím tady se nám štěstí. Tady nic. Tak, tohle, jsem neviděl, to nebudu, já jsem tady nějakou nevěděl. Skočíme na mě. A teď mám jsem neubral. Tak ho přeskočíme, nebo si koukám, zautočíme. Dáme arénu, nějaké... V minulém díle se omluvím, že jsem nedal podzemní, já vás to úplně zapomněl. Jsem si dával tohle. Oh, shit. Jo, takže vlastně něco hodíme do hajzlu. Tady už máme auru 95, už po 20, tady to tam zítra hodíme. Jsem se nám poštěstí. Jo, peča, jestli se nám fakt budu... Zítra už by se mohl splachovat tady. Tady vám zase to. A tady už jsem dostal epic.
Takže už mám. Hádejte, to mám. Hádejte, já vám teda řeknu, už máme podrnku. Včera jsem nedostal. Promiňte, já jsem dal strašného poprvé a toho druhýho kostevce na poprvé. Promiňte, že jste to neviděli, no. Se omlouvám, kolem tohle. On se vůbec nedávám. Jak můžete vidět. Tady nic nemáme. Líčička, že tady samozřejmě, no. Krát arénu. To bychom. Jo, tak to dáme 100%. Dáme si tady tohle. Koukneme se tady do cechu. Tomuhle půjdu na oslavu dneska v 11. Má druhou postavu. Neříkám, že je špatná, takže není. Šmejt má tohle blbě, který bych potřeboval, aby z toho zvýšila inteligenci. Takže hodil jsem do hajzlíku. Jeden, to bude jsem dobrý. Kdyby jsme mohli spachovat, tak do týdne uvidíte, co mi z toho padne. Tady na světě 4 splachovat místečky. Budem. Skoro plná. Takže se nám dá 30 a dá, nebo jenom 15, tak budeme tak ještě jednou spachovat. To se tady zvýšíme, takže máme toho 62 litrů, přihodili jsme to vzali. A díky za shlednutí mýmu kámošovi tomuhle za jeden like a odběr. A jinak tak díky za shlednutí a podobně, ptejte se na všechno, mě to nevadí. A uvidíme se u dalšího dílu, šejte,